Čau, čau, zdraví vás Shark.cz a je tu part na GTA San Andreas. Nevím, jestli si žijete to, co to tam říkají, ale asi ne. Musím to nějak se řídit a ještě začínáme novou hru. Jako zvuk jako je tady normálně a není slyšet jako při těch videích. Mám tady češtinu jako český titulky, takže tomu budete rozumět. Jo, napište ještě do komentu, jestli mám tyhle ukázky přeskakovat nebo je nechávat, jo? Ten Penny. To je taky příjmení. Ten Penny. Aha. Och, pro. How you been, Carl? Jo, už je to slyšet, dobrý. I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is car 58. See you around like a donut, Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. Yeah, man. Zase to není slyšet. No tak. Nebudeme používat žádný cheaty, budeme hrát poctivě. Já jenom dávám cheaty jenom když se nudím. No, dala se, jedinci tady nám všemu. Všimli si. Jdeme dělat mise. Jinak na začátku jsou tady lehký, ale potom už to bude těžší. Tady potom si budete vybojovat území. A budete proti něm jako bojovat. Budete proti těmhletím Balasu, nebo já už nevím. At least it was before I fucked everything up. No. Zatím v tomhle partu je budu nechávat ty ukázky, tak mi potom v druhém partu řekněte, jestli je mám nechávat, nebo mi napište.
Big Smoke. Siege. No tak jedeme. Konečně už dosou. Tam jsou. Šlapej, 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 Jolene. Co to? Teď já vás už předjíždím. Vypadni. Vypadni. Big Smoku. Jsi taky tlustý a mi šlapat, jo, tak to se divím. Oh, sorry, už nebudu mluvit. Tohni. Necháš mě? Střílej si do... Já už nevím, jak se jmenuje. Vydrž ty, hovado. Co takhle ke mně mluvíš, ty zprostej kuřáku? Ty hajzlu. Bude takhle ke mně mluvit jako zastřelem. Blbýta. Dokonce tě předjíždím. Kde seš, ty jo? On spadnul z kola. Potom mě říká hovado, ty. Jseš sám hovado. No jo, ženská za volantem. Nic v urážce, ale tady jsou ty
Tady jsou úplně všichni ty lidi úplně hrozný. Nechápaví. Když přijedou hasiči, tak nehasejí požár, ale prostě stříkají kolem požáru. To se prostě... nespadl jsem. A mám málo života, co? Ups. Šlapej, šlapej, šlapej. Zaber, Karle. Karla, zaber. Potom budeme samozřejmě chodit do posilky. Napumpované gorily. Ale to... Ups. Ajajaj. Jedeme. Jsi moc daleko, drž se za lídrem. Pěkně. A to projedu. Ne. Kurňa. Do prčic. A jo. Tak já tady dám střih. No a budu zpátky zase za chvíli. Takže střih. No, tak jsem zpátky. Jedeme dál. Tamhle jsou. Nedohoní mě autem, no. Já jsem na kole. Takže je docela trapoš. A proč jdou po mně? Jsem ani ne tady... Jsem přišel do Los Santos. Teprve před několika minutami už po mně jdou, ani mě neznají, tak... Celá blbý. Necháš mě? Aha. Ne. Hovado? To ty jsi hovadu, kuřáku jeden, svítáckej. Ne. To volný. A blbý, co? Předjíždím tě. Blbý. Ne. U nimi. No. Readeru. Blbej reader, ty si hovado reader. Holičský, už ti... Ej, oni jsou tam baglí. Už ne. Takra. Snad to přežiju. Jsi moc daleko za lídrem, myslím, že jsem před ním. Držobo. Mě snad nedohoní. Špatně střílíš. Ne, nechoďte. Ne, nechte mě bejt. Já se teďka skapu. Ne, teď to nesmím skapat. Ne, nesmím. Už to nejsem. The pig. Epic. Got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangsta. Rider, nigga. Phew.
Takový postup můžeš uložit v Siegeově domě. Vozidla si můžeš uschovat ve své garáži. Respekt plus. Tak to jsem měl na mále. Promiň, žiješ dobrý. Omlouvám si, že jsem před chvílí neřekl, že dávám střih, tak to se omlouvám, ale už se to nestane, to už budu upozorňovat. Vidíte, jak jsem to měl už uložené, to už jsem jenom zkoušel. No. Volá nám někdo? Aha, to je Reader. Ukážu vám, jak to tady mám vykopaný, jo. Pěstuje marihuánu. Uděláme ještě jednu misi a potom už ukončím part. Nevím, jestli ještě dneska stihnu udělat part 2, ale určitě to pro vás udělám. Vidíte? Je křížený Číňan. Abych nechtěl být pomíšený Černoch a k tomu ještě skřížený Číňan. Hele, vidíte, jak holí? On má furt to cigáro v puse. No, ale jak holí, už mu z toho hrabe. Ježiš, já to nechtěl zmačknout. Nastup do Readerova auta. Pardon, ale omlouvám se za to krotěnké vyrušení, ale zabíjí mi počítač, takže budu muset opravit. Ale nevadí, pokračujeme dál. No. Právě jdeme si udělat účes. Ale moc peněz nemáme, takže to nebude žádný extra účes. Máme jenom $250. No. Ty krábe. Tak to teda fakt ne, no. No jo, co mi zbývá? Už nechci dík. Nevím, jak mi mohl čáry máry vykouzlit knír, ale nevadí. Hezký, že jo? Reader. Ty tady zůstaň. Já jdu do akce. Tak to byl epic. Jak vyrazil ty dveře úplně. Tak já sem přijdu jako opravdový gangster. Co máš?
vypadá jako zvratky. Asi tohle. Tak. Hulič už mu z toho hrabe. Zdroj. A mě nejde. Kličkovat. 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 No jo. To už ho zajedu, hajzl. A je po staroste. Haha. Já si vemu. Dík. Haha. Poškodil nám auto. To si zaplatí, ale už nezaplatí, protože tu je. Vůbec mu nevadí, že jsem mu klepnul auto. Later, homie. Měj se, kámo. Dík. Tak já bych ukončil tenhle part. Doufám, že se vám líbil. Pokud jo, dejte palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů. Pokud hodně, tak dejte odběr. Moc bych to chtěl, kdybyste mi dali odběr. Moc bych vám poděkoval. Tak hejbane, to uvidíme se v případě jiného gameplay videa.